Zdravím vás všechny a vítám vás u dalšího dílu pořadu Trenýrkárna. Kreativita lidí nezná meze, ale přitom by rozhodně měla. Co to znamená? Je to tak. I dnes mám pro vás pětici šílených kreací, takže se pohodlně usaďte, nalejte si víno, nebo jak vám vždycky radím, tvrdší alkohol, protože i tentokrát to bude celkem mazec. Jdeme na to. Na první pohled to vypadá, že někdo sešel dva kusy kalhotek a vznikl držák na poprsí. Prostě boj proti zákonu přitažlivosti. Další možnost může zahrnovat špatný postup oblékání. Zkrátka a dobře, někdo na figurínu navlékl zadní část dopředu a naopak. Poslední možnost, která se záhadně objevila v mé mysli, je proces pocení. Ať je to jak chce, tento výtvor je jeden z těch lepších, který jsme v této sérii viděli. No ne? Bavlna, hedvábí, bambus? Proč? Vždyť můžete obléknout toto kovové spodní prádlo a po celý den se cítit jako Robocop. Každopádně jen s tím rozdílem, že vy byste pravděpodobně skončili na pohotovosti. OK lidi, tohle spodní prádlo logicky není určeno k nošení. Přišla s ním umělkyně Ingrid Goldblum-Bloch, aby poukázala na fakt, že vlastně i z věcí, které naleznete v popelnici, může vzniknout něco takhle krásného. Co si o tom myslíte? WTF? Pravděpodobně se mnou budete souhlasit, že takové chování si rybičky nezaslouží. Jasně, mohl bych říct nějaký vtípek, ale tohle mě absolutně vytáčí. A ta nádhera, která evidentně udělá pro fotku úplně cokoliv, de facto jako velký procento dnešních lidí, by si zasloužila pobít v podobně omezeném prostoru. Hashtag humus. K***a. Jdeme na další. Zeleninová podprda. Respekt. Podprsenka vypadá hezky, je vidět, že autor či autorka mají návrhářské schopnosti, ale buďme k sobě upřímní. Nositelná pravděpodobně nebude. Každopádně si tento kousek dokážu představit v rámci milostné předehry vegetariánů. Kdo ví, třeba podprsenka pochází úplně z první kolekce spodního prádla na světě, kterou nosívala Eva. No však víte, ta od Adama. Jo, svítící lingérie. Za mě palec nahoru. V dnešní době musíme šetřit, takže nahradit vánoční stromeček za tuhle sexy svítící lingérie mi přijde logické. A ještě pro vaši informaci. Tenhle ten sexy modílek se vyrábí v několika barevných provedeních a nabíjí se hodinu na přirozeném světle. Lingérie vypadá fantasticky a dokážu si ji představit třeba na nějaké burleskní akci. OK lidičky, dnešní pětice nebyla tak šílená jako obvykle, ale na druhou stranu i tak mám pocit, že to byla slušná podívaná. Co myslíte? Který model vám připadal nejšílenější a který byste klidně nosili? Napište nám to do komentářů. Pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte nás podpořit palcem nahoru, odběrem a taky zvonečkem, protože vám přijde upozornění na nové video. Naše a moje sociální sítě naleznete dole v popisku videa a mě teď nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Páčko.